Čau holky, krátký živáček, já vypadám jak nějaká plastic queen. Tak jak se vám daří takhle v úterý? Mám depresi, co vy? Počkejte, nesmím říkat depresi, já mám spleen, protože deprese už je samozřejmě diagnóza. Takže to nechci říkat. Nic, já tady musím něco psát, takže dělám furt cokoliv jiného, jenom abych nemusela začít. Já jsem se rozhodla, že budu i radši něco, že budu radši i vysílat s váma. Čauky, čauky, ahojky, ahojky, no já jsem opravdu dneska nějaká příčerně hnusná. To se stane takhle občas, no. Co je nového? Nového není vlastně nic moc, děti jsou ve školce, ve škole. A já jsem tady s panem Koudelkou, který dělá, že pracuje, asi pracuje. A tak. Ty máš spleen, já mám nejspíš covid. Co je lepší? No, to nevím, při covidu aspoň můžeš ležet z posteli. Při spleenu musíš jít do práce. Krásné vlasy, to je ta trojkulma holky, kterou jsem vám kozovala už 350krát. Mám ji tady dokonce za sebou. Jo. Sluší ti to, děkuju, jak se máš, mám se fajn. Měla bych stěhovat tady věci do toho kanclu a to taky nedělám dneska. A showroom a kancel je na Praze 6 v Dejvicích. Máš krásné oči, jo, to nevím teda. Vypadáš skvěle, ježiš, a nikdo tady nepracuje, tak to jsem ráda. Já jsem právě měla depresi, že jsem jediná, komu se dneska do toho nechce. Velmi rád bych se s tebou osobně seznámil, pakliže nemáš přítel, jsi moc pěkná holka, líbíš se mi a rád bych tě pozval na rande, pochopitelně, až budeš mít čas, jmenuji se Roman Čvarci, je mi 33 let. Romane, já ti moc krát děkuji, ale přítel já mám, ať jsem si dneska přečetla v Aha, že nemám, protože jsem si dovolila odjet na víkend bez přítele, dovolila jsem si odjet se svojí mámou a se svýma dětma, takže... Já jsem byla osočena z toho, že nemám přítele, tak přítele mám a byla akorát v práci. Takže Romane, děkuji, ale nechci. Jaký byly hory? Hory byly super. A už co máš za odstíny vrtěnky, tak teď právě nemám vůbec žádnou. V kolik jsi stávala? Brzo. Mia stávala v 6:30. Andrej stával v 5:00. Takže já jsem byla taky od 5:00 zůru, takže paráda. Mám covid. Ahoj, Agi, na kolikátku si děláš tyhle kulmy? Na to nejnižší, protože úplně nechci, aby mi to spálilo vlasy, protože to hrozně pálí vlasy. Ta kulma vlastně není vůbec v pohodě. Je to... fakt to pálí ty vlasy, no. Jsi nádherná, ježiš, děkuju, děkuju. Taky dělám, že pracuju. Bylo hodně lidí? Nebylo. Já za chvilku půjdu vlastně ustříhat reels z pece a o víkendu jedeme někam na hory zase a to jedu teda s přítelem, aby si tady v Aha a ve všech bulvárech mohli oddychnout. Jedeme s přítelem a s holčičkama našima a ještě nevíme kam. Jezdíš do práce autem nebo MHD? Tak dneska mě musel vyzvednout Pepíno, protože já jsem musela odvízt své auto do auta z dovozu, protože mi tam zase začalo něco svítit. Chtěla jsem vám říct, že to Porsche se mi pěkně začíná srát. Takže asi tak. Takže asi brzo začnu jezdit MHD a si dokonce musím k nabíjet. Tak. Snowboard nebo lyže? No jasně, že snowboard. Máš úžasný vlasy, děkuju. Měla jsi už omikron? Neměla. Do jakého nákupního centra nejraději chodíš v Praze? Že já jsem nebyla v nákupním centru tak strašně dlouho, ale asi na Smíchov, protože to mám nejblíž, zaparkuju tam dobře a je tam Zara. Bylo hodně lidí na hrách? Nebylo. Agáto, do jakého hotelu jezdíš? V Peci, tak byla jsem v hotelu Hvězda, kam ještě určitě pojedu, protože tam dobře vařej, je to kousek od sjezdovky a je to tam super. Dobré dopoledne. V obočí od Pidložny, už jsem vám ji tady označovala několikrát.
A Agoši, jak si budeš představovat svoji pracovní dobu v kanceláři? Pracovní dobu já, jo. To jste fakt vtipný. Prostě když tady budu, tak tady budu. Kdo by se chtěl přijít podívat na něco, co to nesundáš, tak napište na to nesundáš. A buď tady bude Pepíno, nebo tady budu já a můžete si sem přijít rovnou vyzvednout zboží. MHDčkem bez lítačky, přesně tak. Vysílání s Gabčou by bude někdy, no. Můžeme se podívat, jestli tady rovnou Gabča není, ale asi nebude. Jak já ji najdu? Pozvat, už jí zvu. Jak často si posouváš vlasy? Holky, vlasy si posouvám tak co 2 až 3 měsíce. Takže asi tak, no. Vidím, že tady taky nemá nikdo moc dobrou náladu, takže to jsem ráda, že to nejsem jediná. Jaký si myslíš, že je top music klub v Praze? Ježišmarja, tak to nevím, já jsem v klubu v Praze, to nebyla třeba 5 let. A mě to jako vůbec do žádných klubů chodit nebaví. Takže já moc nikam nechodím. Takže asi tak. Jo, a jinak jsem se rozhodla, že začnu být trošku aktivní na YouTube, takže budu dělat různý rozhovory s mužema zajímavýma v mém okolí, který znám, takže trošku jsem se prostě rozhodla a chci tam začít točit i vlogy. Takže si mě můžete přidat na mém YouTubeovém kanálu, který se jmenuje Agáta Hanichová. Překvapivě, jako já. Do jaké restaurace nejraději chodíš v Praze? Asi k sobě domů. Mě nějak už v těch restauracích to moc nechutná, takže si asi nejlíp uvařím u sebe doma. Nebo do Sapy, tam to mám taky ráda. Takže mi napište, s jakým zajímavým chlapem byste chtěli, abych udělala rozhovor. To by mě zajímalo, kdo vás jako z VIPek baví. Nebo nemusí to být jenom VIPky, prostě. Jaký chlapy by vás bavili na rozhovor? Necvičila jsem, dávám si ještě týden pauzu, protože jsem byla nemocná, neměla jsem omikron ani covid. A je, teď mi do toho píše Hanka Mašlíková, ale prostě si dám ještě týden pauzu, než se z toho úplně dostanu. Jiří Dvořák, Helena Cejpová píše, vidíš, tak Jirka Dvořák, ten je zrovna ze Soudola, tak to, tak Pepíno se směje, tak tomu bych mohla říct, toho jsem nedávno potkala v Sámošce. Zdeněk Polorajch, ježiš, nemáte tam někoho mladšího, sympatičtějšího, Pepíno, Libor Šula, to bych mohla, Pepi, píš mi ty jména, Libor Šula, Dvořák, Osmany Lafita. Vážně, jo, to někoho zajímá. To mě teda překvapuje. Pepíno, už po druhý. Vémola. Vémola. A on umí mluvit. Jakub Prachař, Sámer Isa, Leoš Mareš. Super. Bouček Sokol. Ježišmarja. Osmany by byl fajn. No tak jo, jestli vás baví Osmany, tak můžu. Vladimír Polívka, ten mě taky napad. Štěpán Kozub. Nejvíc vtipný. Sámer Isa. Adam ze Survivoru. Já jsem totiž původně chtěla dělat rozhovory se svými ex, ale mojí mámě to nepřišlo vtipný. Marek Ztracený, Filip Vaněk. Vémola. Ukaž kozy, já nevím, no. Nevím, jak na tuhle větu reagovat. Filip Vaněk. No tak tím pádem já vám moc děkuju za tipy a Adam je prostě nás ještě furt na ostrově, ne? Tak jako Adam, já si pak klidně vezmu na rozhovor, ale David Kránský, to je Kránský, toho bych taky mohla, protože ten taky bydlí kousek bude mě. Jinak teď vidím, že se přidala Linda a já tady takhle živě vyhlásím, že dáme valentýnskou slevu na e-shop, to nesundáš a bude to Agáta. 10 na všechno, už je tam teda spousta věcí slevněných. Ale poprosím Lindu, takhle přes živák, jestli by mohla tam dát slevu Agáta 10. Marek Ztracený, David Prachař, Brzo Bohatý, Jakub Prachař. Prosím vás, s Jakubem Prachařem já určitě rozhovor dělat nebudu, mě stačí, když si s ním předávám dceru. A to mi jako rozhovor úplně naprosto stačí. A myslím si, že je to poslední člověk,
co vyšel ke mně na rozhovoru. Linda slevu dává, takže od teďka máte na to nesundáš Agáta 10 a bude to platit lidi 14 dnů. Dáme to do konce února. Jarda Jágr. No tak já vám moc, dcerka tu čepici skvělou, tady se někdo ptá, tu příšernou, co ji koupila moje máma, tak to je spece z nějakého sportu. A já se za tu čepici dostydím, ale dostal, Krišpín dokonce dostal Pikachu a čepici taky s těma hýbacíma se ušima. To je taky příšerná. Takže tak. Pavel Novotný. No tak tomu zase nebudete rozumět, no. Linda Rybová není chlap. Ceterová, to je kdo? Jo, to je ta od Vémoly. To asi ne. Ne, já se pokusím nějaký chlapy teďkon obvolat, když jste mě takhle poradili. A uděláme brzo nějaký YouTube a podcast, protože jsem se teďkon trošku na všechno vykašlala, ale uděláme to. Vyhlášení cvičenky bude, ale jak jsem jako byla, prostě jsem lehla na těch v podstatě 10 dnů skoro, tak jsem ani já necvičila, takže vyhlášení cvičenky posuneme na 1. března. Umělé řasy mám, ale já mám hrozně malinko udělaný a mám je od LBB, veď tam je, LBB Lounge a stále vám tam platí Agáta 20 sleva na všechno. Pavlu Vrbu, trenéra Sparty. Já hrozně rozumím fotbalu. Hrozně. Jo, ale dneska se mi zdálo, že žiju s nějakým fotbalistou. Pak hrozný jsem. To je pro mě úplně to nejhorší, co by mohlo být. Ser na chlapy. OK. Pan Stropnický, ten tady bohužel není, ale až tady budu, tak určitě. Čauko, pořád si s tím doktorem. Holčičky, co vám je potom všem? Ano, jsem. Mohla bych udělat první rozhovor s ním. To bych mohla. Dneska. To by mluví hrozně chytře. Tomu byste asi tady nerozuměli. Fotograf Petr Kozlík. To bych taky mohla udělat. Vincenta. To bych mohla. Já to tady takhle čtu nahlas, protože mi to tam Pepíno zapisuje. Tak já jdu na ten reels z těch hor, když mě se úplně pusa, to je nechutný. Takže já vám moc děkuju, že jste takhle se mnou byli chvilku, který dopoledne. A já jdu teda psát ty maily. Pa, pa.